Chci čaj. No, já pocházím z Teplic a v tom regionu těch čajoven moc nebylo, ale v době, kdy mě bylo zhruba těch 13, 14, tak se tam založila vlastně první čajovna a já jsem v té čajovně začal pracovat na základě toho, že mě to tak asi rok předtím začalo zajímat. A úplně první impuls, který tam byl takový trošku vlastně až jako mystický, protože mně se normálně fakt jako zdál sen, kterým jsem stál před policií, který byly vlastně dózy. A já jsem věděl v tom snu přesně, v který té dóze je který čaj a jakou má chuť a jakou má vůni. A ten sen byl o tom, že jsem si vlastně projel ty dózy takhle a vybral jsem si tu konkrétní, na kterou jsem měl v tom snu jako v té náladě momentální chuť. A tu jsem vyndal, připravil jsem si ten čaj a dal jsem si ho vlastně, naordinoval jsem si tu konkrétní chuť na tu konkrétní náladu. Jo? Ale předtím jsem vlastně s čajem neměl nic dočinění, takže to bylo takový zvláštní, že se mi zdal tenhle sen. A potom jsem si říkal jako ráno, hele, to je zajímavý a toho se musí trošku šlápnout a šel jsem do krámu a vlastně jsem si objednal nebo koupil první nějakou čajovou soupravu a první čaj. Jako čaj jsem pil samozřejmě nějaký pytlíkovej nebo takovej, ale ne v té míře vlastně, nebo ne v tom stylu tradičním, jo. Že by člověk měl si panej čaj a připravoval by si ho v nějaký konvičce a tak, no. Tehdy, protože to byla prodejna Oxalisu, ten krámeček, do kterého jsem poprvé šel, a pamatuju si prostě strukturu těch pytlíků oxalisových, který tam měli vlastně i ten celofán a tu vůni. A pamatuju si vůni vlastně knihy od Kramerů, všechny čaje Číny. Takže si pamatuju vůni té knihy a pamatuju si tu strukturu toho pytlíku vlastně z toho oxalisu. Ale nevím přesně, co už to bylo za čaj. Nicméně pamatuju si jakoby z těch počátků dva čaje. Jeden byl, protože my jsme hned potom jeli někam na nějaký ozdravný pobyt do Řecka. To se ještě jezdilo jako s pojišťovnou s VZPčkem do Platamonu, do Řecka. A já jsem si tam přivez ten svůj šálek, že jo, a někde se tam prostě vyhandlovala rychlovarná konvice. A pamatuju si, že právě na tom trhu, v tom Najpory vedle toho Platamonu jsme jakože koupili prostě čaj. A to bylo, myslím, nějaký listový ryze, jo, nebo nějaký listový turecký čaj. A ten jsme si tam právě dělali a to mám prostě jako spojený, že opravdu jakoby s tím mořem a tak. Tak to je jako první věc. A druhý čaj, který teda si hodně pamatuju, na který vzpomínám občas, tak to byla Tikuanin, kterou mi přinesla kamarádka od maminky. A říkala, hele, tady mám prostě nějakou plechovku, co děda tehdy ještě přivez z Číny. A prostě bude to asi prošlý a bude to asi špatný, ale tady ti to prostě dávám a tak si s tím tady dělají nějaký pokusy, ať se to naučíš, jo. A tuhle plechovku prostě opravdu skutečně ta opravdu padla jako celá na ty počáteční pokusy a až po letech jsem zjistil, že to byl třeba nějaký, dám příklad, třeba 70 let starý archivní Tikuanin, který byl úplně úžasný, jo. A který by dneska vlastně byl extrémně vzácný, jo. Takže tu chuť té Tikuanin si do dneška pamatuju a přesně vím, že měla takovouhle barvu, jo. Když se to připravilo, tak měla takovouhle barvu, byť na začátku evidentně byla bych řekl, jakoby světlejší. Ale no, možná ještě tmavší to bylo, jo. Že to bylo opravdu jako vystařená, krásná Tikuanin v originální, prostě starý plechovce, jo, prostě, takže někde ze skříně, no, prostě, no. Na tom čaji a na té čajové kultuře mě zaujalo hlavně v tom věku, teda okolo těch 14-15, to, že ten čaj a všechno, co je s tím spojený, dokázalo pro mě jakoby vytvořit takový jako alternativní prostor, alternativní, když to řeknu, jako rodinu nebo skupinu přátel nebo nějaký místo, kde se člověk mohl schovat. Jo? Jako já mám skvělou rodinu a všechno a to jako neříkám, že bych musel někam nutně utíkat, ale a moc si vážím jako i rodičů a tak, ale prostě člověk v tom věku, že jo, takovým tom řekněme dospívání hledá nějakou alternativu, hledá nějaký svoje jako zázemí a ta čajovna, nebo ten koutek, který si třeba člověk doma udělal, čajovej, tak byl opravdu to místo, kde mohl
se schovat jako před tím světem vlastně, nebo kde si mohl utřídit ty myšlenky, taky to bylo spojené i třeba s nějakým učením, s nějakým čtením a tak prostě ten čaj opravdu vytvořil takovýto pomyslný hnízdo jako bezpečí nebo přátel nebo kultury. O to tam šlo, že nešlo jenom o tu komoditu samotnou samozřejmě. Čajovna vlastně byla takovým druhým domovem vlastně, já jsem tam začal pracovat a člověk si tam třeba vždycky přišel na hodinku, na dvě, jenom pozdravit se známejma, jo, a učil se i komunikovat s lidma a tak, jo. Nebo třeba jenom mlčet a prostě rovnat si myšlenky. No. To je teda před nějakýma 24 lety zhruba, nebo 23, takže to je vlastně ten přelom toho milénia, vlastně ten, kdy se lámalo to tisíciletí. A kdy podle mého názoru, teda, jestli jsem to správně pochopil, ty čajovny měly největší rozkvět. Vlastně, nebo kdy bylo to takový nejžhavější, jo, kdy to vznikalo i třeba živelně a tak, ale bylo to prostě opravdu takový zlatý věk těch čajoven. To byla úžasná doba a člověk, když přijel někam do nějakého cizího města třeba, tak tam vždycky byla čajovna, byl to zase nějaký bod, kam se šel podívat, kde to bylo zase trošičku jiný. Jo, ty české čajovny odrážejí vždycky mentalitu toho majitele nebo té doby nebo toho města a tak. To je krásné. Já jsem tam dělal vlastně celou střední, to znamená od prváku do čtvrťáku, kdy pak člověk maturoval, jsem se tam učil na maturitu, což bylo šílený teda. Tam byl totiž skvělý člověk, který ho považuji za opravdu svého mistra. To byl Alex Bezrukov, který tu čajovnu založil, který opravdu jako mě provázel vlastně těma počátečníma nějakýma nezdarama, kdy člověk je nešikovnej nebo něco prostě se musí naučit a takhle a opravdu skutečně jako vydržel prostě se mnou, než jsem se tam nějak zorientoval a umožnil mi vlastně v té čajovně fakt jako žít, jo, že přesně, že třeba když jsem pak maturoval, tak mi řekl, tak se tady uč, že jo, takže jsem tam třeba přespával, jo, a učil jsem se tam a takovýhle věci, které si hrozně vážím a opravdu potom, když člověk odešel, tak to bylo jako v úžasným, nebylo to ve zlém, bylo to prostě v dobrým, jo. Když dneska vidím, kolik těch mladých lidí, kteří třeba tady pracují, tak jak pak neskousnou určitý věci a odchází třeba ve zlém. Tak tohleto pro mě je takový etalon toho, jak by to vlastně mělo končit, že by ten žák měl odcházet s tou pokorou nebo v tom dobrým a ten mistr by taky měl by za to být rád, mělo by to být to. A to se právě s tím Alexem podařilo a toho si nesmírně vážím, jo. Takže já jsem tam vlastně jako strávil 4 roky paralelně s nějakým tím gimplem, s tou školou, kdy jsme se tam navzájem pomáhali, že jo, no, prostě jsme tam makali, že jo. Ta čajovna byla ze sítě dobrých čajoven, jo. A z dnešního pohledu úžasně vlastně jsem i vděčnej té franšíze nebo tomu spolku milců čaje, že to vlastně udělali, jo, protože to obrovsky nastartovalo to podhoubí, prostě čajový, ten trh, to bylo úžasný, jo. Byť třeba v určitý fázi jsem některé ty věci kritizoval, jako tak z toho akademického úhlu pohledu třeba, že jsem tam viděl nějaké chyby a ale to vlastně je naprosto nepodstatný jakoby proti tomu obrovskému přínosu. Jo. Ta kultura těch čajoven je v Čechách unikátní a oni jsou do jisté míry, do velké míry vlastně za to zodpovědní. Jo. Takže to byla dobrá čajovna. No. Já si to pamatuju, že jsme o tom s tím Alexem tehdy mluvili a já jsem si pamatuju, že vlastně jsem říkal, že jako čajovnu nikdy mít jako nechci, jo? Že je to úžasný v tom pracovat třeba nebo si třeba v tom prostředí se pohybovat, ale jakože ta role toho jako provozovatele se všema těma starostma, který jsem samozřejmě viděl, protože to byl velmi jako úzký vztah, že jsem do těch věcí viděl, jak to tam je i s penězma a takhle a s tou zodpovědností a tak. Jsem říkal, že to nikdy dělat nechci. Ale odešel jsem kvůli tomu, že jsem šel na vejšku, že jo, jsem do Budějic právě a během té vysoké školy tady jsem šel za místním provozovatelem dobrý čajovny, za tím Jakubem Vavřinou, který je taky jako vlastně dneska i tady v jižních Čechách taková čajová legenda, muž mnoha jako zájmů a dovedností. A chtěl jsem vlastně pokračovat v nějak té dráze, říkal jsem mu, jako, že bych tam teda chtěl pracovat a že bych teda chtěl jako si udělat ten čajový tovaryský list a takhle a akorát to v té době nějakým způsobem neklaplo, že on prostě o tu spolupráci zájem neměl, na což naprosto měl právo jako si vybrat, že jo, svýho tovaryše nebo takhle a takže vlastně mě odmítnul.
tak já jsem začal pracovat v Krumlovské čajovně, taky vlastně v Dobrý. Ale tam bohužel se mi nepodařilo jako úplně odejít v dobrým, tam to bylo jako hodně tvrdý. Ten majitel, ten Marek byl vlastně, Marek Hloušek byl, a kterýho si taky jako nesmírně vážím, jo. Možná z nich nejvíc dneska, protože ten tam fakt jel jako tvrdou školu. Jo, opravdu jako jak v těch pohádkách nebo v těch příbězích Zenových, kdy ten mistr tě prostě rozseká úplně na padryt, jo, že tam třeba musíš, já nevím, zametat celý den prostě třeba jako dvorek, jo, tak to přesně takhle bylo, jo, že nám dal prostě smetáček, prostě lopatku a řekl tady v těch jakoby spárách, tady v těch kočičích hlavách, tady nic nebude. Jo, pak večer tě seřval, že teda jakoby tam něco ještě pořád zbylo, že jo, a na čaj jsem si nemohl ani šáhnout, rok, jo. A jednou jsem nějak úplně automaticky udělal čaj lidem, asi po roce, co jsem tam pracoval, protože jsem musel spát v hostelu, nemohl jsem spát v té čajovně, jo, což taky jako je v pořádku, to je naprosto jakoby byla jeho volba. Pamatuju si, že právě jsem v tom hostelu potkal nějaký lidi a říkal jsem, pojďte na čaj, oni přišli a ten Marek tam zrovna nebyl. A já jsem prostě automaticky, jak jsem byl zvyklý z toho provozu v těch teplic, tak jsem jim udělal, tehdy si pamatuju ještě červený čaj, Shanghai jsem jim udělal do konvičky, načež přišel ten Marek, že jo. Především mě seřval, co se to dovoluje, jakoby, že teda jsem porušil jeho předpisy, protože jsem ještě nebyl jsem splnomocněl jen dělat čaj. A vlastně mě vyhodil z té práce, jo, tam. Já jsem se tam pak jakoby vrátil, jako tohleto chvilku jsem tam dělal, ale vlastně jsem to, nedal jsem tady ten tvrdý výcvik. A znova opakuju, že měl na to naprostý právo a že jsem skutečně ty pravidla porušil. Nevyprávím proto, abych ho nějak očernil, spíš jenom chci vysvětlit, jako, že to bylo fakt tvrdý, jo? Že to prostě tam bylo ostrý. A že to byla dobrá lekce, jo. Tam to bylo vlastně přímý vyústění právě toho, o čem jsem mluvil, že vlastně tady byly dvě čajovny, že jo, tady u té věže, toho Jakuba, toho Lady, že jo, jak se mu přizdívalo, tak tam jsem pracovat nemohl, tam mě jakoby nechtěli. Skutečně, když to člověk jako analyzuje, tak byl prostě jakoby rozmachaný jakoby fracek, jo. Jo, prostě který namyšlený, že jo. Jo, ve své podstatě. Protože kdybych nebyl namyšlený, no tak jakoby tam pokračuju dál, že jo, pod tím mistrem, podvolím se tomu. No, takže jsem si řekl, že teda jako už mi nezbývá nic jiného, než teda založit jako svoji tu čajovnu. No. Takže tady se vyskytnul nějaký prostor, který tomu byl k dispozici, tady vlastně už nějaký provoz byl. Tehdy ještě fungovala jedna franšíza, jako, která měla asi 5 čajoven a tady to byla jedna z nich, která tady vlastně v těchto prostorech byla, byť v takový hodně omezený, osekaný míře, takže nějaký základní struktury tady byly. No, tak jsem tady chviličku začal dělat. A když jsem viděl, že to tady je jakoby brutální úpadek, že tam skutečně jako to byl chaos, jo. Tady tehdy pracoval taky legenda Marcel, jo. Prostě ten tady v tom salonku měl jakoby byt, jo. Byl tady jako hrozný bordel, jo. A my jsme to tady začali jako praktikovat prostě ty naučený vlastně ten řád z těch dobrých čajoven, že jsme začali trošku uklízet a tak. Ale v té době, takže to začalo jako maličko fungovat, že bylo vidět, že ty lidi to dobře oceňujou. Ale v té době už ta franšíza vlastně jako padala, že ten člověk to začal jakoby vlastně balit. Jo, neměl na to asi prachy, nebo já jsem se s ním pak po čase setkal, takže to byl zajímavý rozhovor s tím Dlouhán se mu říkalo v těch kruzích. Vlastně jedna čovna byla i v Brně, že jo. Jeho původní probuzený slon. To byla taky jeho. A mělo to stejný vlastně průběh, že ty lidi, co tam pracovali, tak tu čajovnu jako koupili od něj, jo. No já jsem jí teda jako tehdy jsem si půjčil od kamarádů peníze tady a koupili jsme jí, no. A začali jsme to dělat na sebe tady, takže takhle to vlastně vzniklo. Dobře, mně přišlo, že ten prostor jako takový je dobrý, že by se z toho dalo něco jako udělat a bylo mi tu dobře, a takže se to koupilo. No, a začali jsme vlastně v roce 2008, v červnu, 1. června jsme začali tady provozovat ten podnik jako na sebe. Já jsem se v té době věnoval jako takovým analýzám jako čajových vzorků, kdy jsem vlastně lisoval lístky a počítal jsem přesně, co tam vlastně jako v tom je a kolik tam toho je, jak je to vlastně jako zpracovaný. Jo, do toho jsem dal za svůj život fakt několik tisíc hodin, skutečně jakoby to
tomu jsem se věnoval od 15. Takže mě ten čaj zajímal v té době z toho jako exaktního vědeckého pohledu. Jo. Všechno jako spočítat, změřit, zvážit, jo. V podstatě to mě na tom zajímalo, dostat z toho nějaký data, tak. Takže jako ta metodika vlastně přístupu k tomu tématu trošičku byla z té školy jedný, já jsem studoval biologii a pak jsem začal studovat ještě vlastně výtvarné umění v Brně právě. Takže já jsem vlastně studoval v jednu dobu 2 vejšky a měl tu čajovnu, takže vlastně ta čajovna byla takovým průnikem těchto 2 témat, kdy zase mi pak do toho začaly proudit ty artové věci, že jo, naopak zase takový ten tanec, ta volnost, ten živelný přístup. A krásně se to v tom jako skloubilo. Jo. A já jsem si v té čajovně mohl odpočinout i od těch školních povinností, který jako mě pak začaly hodně drtit, takže se to jako vlastně doplňovalo svým způsobem i s těma vejškama a ten čaj to všechno umí krásně pojmout. Jo. Třeba potom když se vystavovaly ty výsledné věci, protože ty lístky se lepily na takový archy a všechno to bylo zdokumentované, tak třeba původní vize, když jsem tam jakoby ty data vlastně v rámci toho dával jako navenek, jako by tomu divákovi, že si mohl přečíst, kolik, já nevím, lístků utrhli na kilo Oriental Beauty, přesně, jo, a kolik procent z těch lístků bylo utrženo takhle vysoko a kolik procent takhle vysoko a kolik se jich ulomilo a tak to tam všechno bylo, to byla tabulka dat, jo, tak původně to bylo jako explicitně daný, ale třeba zase ten výtvarný směr mě zase řekl, hele, nemůžeš všechno jakoby hned říct, musíš to schovat, musíš to jakoby dát za to, jo. Takže jsem to tam třeba pak přestal dávat, takže ty lidi říkali, jo, to jsou pěkný obrázky, tam jsou nalepený ty lístky, jo. Ale cítili v podtextu ten vědecký jako analytický přístup, jo. A to bylo právě ono, jo. A na to bych třeba zase bez těch profesorů na té druhé vejšce nepřišel, jo. Protože ty mi to řekli hned, jako nedávej to tam prostě, jo. Jo, to nemůže všechno hned prozradit. Jo. Stejně jako třeba v tom taoismu, že jo, jméno, který lze pojmenovat, už není to jméno. Jo. Tao, jež lze uchopit, není Tao. Jo. Takže to je ono. Že jo. Bezejmenný je počátek nebe a země, mající jméno je matka všech věcí. Jo. Jo. A teď se to text to propojuje. Jo. Prostě teď jako... A teda ten verš toho tauteniku ještě pokračuje, kdo chová vášně, vidí je v konečném tvaru a kdo je prost vášní, vidí jeho zázračné tajemno, vidí ten zdroj. Jo. Tady můžeme přeskočit vlastně tou volnou asociací k těm tužbám a k těm touhám a k tomu vlastně jako, že ten smysl podle mě té práce, třeba i v té čajovně, a to je fakt důležitý, co si myslím, že by se mělo říct, je, aby člověka nějakým způsobem kultivovala ta práce a ne, aby ho jako potápěla vlastně dolů, jo. Jo, a v tom hrajou zásadní roli právě ty touhy a ty vášně, že jo. Takže když to budu dělat proto, abych byl prostě super dobrý v čaji, abych byl nejlepší, nebo abych měl co nejvíc puérů, nebo nejvíc konviček, a abych uspokojil ty svoje smysly, no tak to není dobrý, že jo. Jo, to tě stahuje dolů. Když se toho člověku podaří nějakým způsobem očistit, třeba tím, že to dělá pro druhý, nebo že to dělá jako povinnost, nebo různýma způsobama, no tak ho to zase může i přesto, že třeba to zdánlivě vypadá, že má okolo sebe spoustu hmotných věcí, ho to může očišťovat. Jo. Ho to může jako prostě dávat nahoru. Takže to bych jako zdůraznil, že si myslím, že je obrovský štěstí a jsem za to vděčný, že jako tenhle prostor a ta práce, vůbec, že mám možnost to dělat. Protože je to taková jako očista, no. Jako. Myslím, že úplně jako nejzásadnější toho čaje pro mě je, že člověka dokáže dostat do takového stavu bdělýho, ale zároveň takového meditativního, jo. Že když piješ ten čaj, tak je to určitá taková hladina toho vědomí. To je třeba jako fakt skvělá otázka, na kterou si dal, že jako to mě zajímalo třeba i u jiných lidí, jak by jako charakterizovali ten stav toho vědomí, když pijou ten čaj. Jeden japonský mistr řekl, že chuť čaje je stejná jako chuť zenu. Pokud můžu ze svý úplně tady nízký pozice jako něco vůbec říkat, tak s tím bych třeba jako souhlasil, ale protože já si myslím, že jako takovýhle stav nemáš po žádným jiným nápoji, jo. Že je to prostě specifický stav a když ho piješ jako celý den, jo, což my tady co děláme v čajovnách, nebo to tak vlastně na tom jedem, že jo, tak to má to takovej nějakou tu hladinu, jak se říká, seš to, co jíš, nebo to, co piješ, takže ono to skutečně ovlivňuje toho člověka, jo.
Je to velmi zajímavý téma, protože některý třeba i třeba náboženský směry nebo kultury ten čaj odmítají jako návykovou látku a jako drogu. Jo, jiný ho zase jako i adorujou, že pomáhá vlastně pro tu meditaci a pro tu koncentraci, jo. Takže je to velmi zajímavý téma, co ten čaj vlastně umí a co to s člověkem udělá, když ho dlouhodobě pije, jo. Ale mně to přijde opravdu velmi jako humánní, takovej jako lidský, ta lidskost se v tom opravdu zračí, jo. Jo, v tom šálku toho čaje, jestli si můžu dovolit takovou poetickou zkratku, jako tady, no. Těžko budeš třeba nějak agresivní, jo, po tom čaji, nebo ještě jak se to sdílí, jak se to pije, jak to vlastně pořád dolejváš tomu hostovi, nebo je to úžasná věc, no, ten čaj teda. To je obrovský, bych řekl, požehnání, jako tady. A jedna z těch kytek, který teda fakt ovlivnili ten svět teda hodně, jako bych řekl, no. A ještě ke všemu třeba teďko já jsem vyřadil i jako jiný, jako alkohol, že jo, a třeba maso, nebo tyhle ty věci, že jo, ze svého jídelníčku, nebo nějaký, i vlastně to kouření jsem vyřadil, takže teď se to dá fakt krásně pozorovat vlastně, co ten čaj udělá. Jako se píše v příběhu čaje od Tomovejch, že kdysi v 17. století někdy zkoušeli na 2 odsouzencích, jestli je zdravější čaj nebo kafe, že jeden pil furt čaj a druhý furt kafe a čekalo se, kdo dřív umře, jo, že byli odsouzeni na smrt. Jo, ale oni se oba dožili jako vysokého věku, že jo, prej teda, takže jako, můžeme teda na sobě pozorovat takhle, co to s náma udělá, no. Ten čaj. A teď se to tady rozvíjí už 16 let. 16 rok. To je postupný vývoj. I název na to celkem sedí jako čajový ateliér, že se tady zkoušejí různý právě přístupy třeba k tomu čaji a různý nápady, některý se chytnou, jiný ne. A třeba ten salonek, v kterém teď sedíme, který bych řekl jako doslova experimentální prostor, kdy jako na začátku to stala taková myšlenka, že teda udělat místo, kde budeš mít jakoby ty čaje na dosah, nebudou za barem jakoby u obsluhy, ale budou jako u tebe, jako hosta, jo. A bude to fungovat podobně jako nějaký vinný sklípek, kdy prostě okolo sebe vidíš ty láhve toho vína a opravdu řekneš si třeba tohle chci ochutnat a támhle to a zároveň i tím nějakým způsobem poznáváš ty jednotlivý čaje. Takže to byl takovýhle nápad, řekl jsme si, tak to zkusíme udělat, že jo, no a tak jsme to prostě jako udělali, že jo. Ale samozřejmě to je zase celý dílčí projekt, celá cesta k tomu vůbec to opravdu jako udělat a tohle se chytilo, takže to je třeba, kdybych měl shrnout teď v jaký fázi ten podnik je, tak tohle to je třeba si myslím věc, která je relativně unikátní, že tady opravdu v jedné místnosti máš třeba 200 různých vybraných druhů archivních čajů, hlavně puérů, ale i třeba bílých čajů nebo oolongů nebo třeba heicha, že to je taková kategorie zajímavá. A skutečně si můžeš jako ukázat a ochutnat si cokoliv vlastně tady v té místnosti je. Můžeš si to porovnat a tak. Jo. Takže to je třeba ten puerový archiv, který není archivem v pravém slova smyslu, že bych tady skladoval nějaké obrovské množství jako čaje na investici, ale je to spíš o tom, aby si v průběhu toho času se mohl k nějakému čaji vrátit. Protože vždycky lidi říkají, jo, tehdy jsme pili vlastně ten čaj, prosím tě, co to bylo, můžeme si ho dát znova. A ty už ho třeba nemáš, nebo ani nevíš, který to byl. Ale tady on ti řekne, hele, to byl tamhle ten koláč, ten oranžový, ten tady s tou pagodkou. Jo, vlastně jo. Tak ho ochutnáme. Ale ono třeba uběhlo už 5 let, že jo, od toho. Takže ty ho třeba ochutnáš, než, jo, ten čaj pořád je dobrý, nebo řekneš, ten čaj už jde dolů, už to není ono, jako, tehdy mě to připadalo lepší. A nebo řekneš, tyjo, ten čaj ještě se zlepšil. On se změnil, jo. On skutečně fakt zraje, jo, nebo takže tohle vlastně mě za tom zajímalo, aby to nebyla jenom fráze někde v učebnici, že jako máme nějaký archivní puery, ale aby to skutečně bylo jako možný s tím pracovat a i to studovat. Téma vlastně konviček a různých artefaktů je pochopitelně zásadní. V tom mi přijde, a vracím se trošku ještě k té otázce předtím, jakoby v čem ten čaj je unikátní oproti ostatním třeba jiným komoditám. Ten čaj na sebe opravdu hodně silně váže právě tyhle sekundární věci, jako je keramika, jsou určitý třeba umělecký artefakty a celý disciplíny, jo, v té Asii. Takže to sepětí vlastně čaj versus teda čajová konvička, to je úžasný. Jo.
ty lidi se mě vždycky ptají, proč je tady tolik těch čajových konviček, jo. Mně se docela osvědčilo jim to vysvětlit na tom příkladu toho oblečení, že když vlastně se zeptáš nějaký ženy, proč má teda doma 30 párů bot, tak ona ti řekne, no protože na každou příležitost se hodí jiný boty nebo jiný šaty, že jo. A já se třeba tady v těch cítím na plese dobře a mám chuť teďko na jiný šaty, tak si je vezmu a tak, jo. A s těma konvičkama to je úplně to stejný, že vlastně ta situace, ten čaj, ty lidi vyžadují určitou konvičku. A ten mistr je od toho, nebo ten student, aby vybral tu konvičku ideální k tomu, k těm lidem, k tomu čaji a tohle, a aby ten výsledek byl optimální. Takže opravdu ten čaj, podobně jako ta žena, se třeba v té konkrétní konvičce cítí jako kdyby dobře, což je potom znát na tom, jak chutná tomu člověku. Na tomhle to ty lidi většinou pochopějí. Ale tříbí to, rozumíš, to není jenom snobárna, že bys chtěl mít jako spoustu věcí a takhle, jo. I když to jako hrozí, jo. Jako u všeho. A myslím si, že by měly být v té čajovně ne jakoby manifestace nějakého majetku nebo luxusu, ale jako vyjádření právě toho napojení na tu krásu a na tu kulturu. Vem si u vína, jako to není běžný, že by jako ten vinář měl, nebo expert na víno měl doma jako 300 skleniček, každou jinou a pároval by tohle konkrétní Bordeaux prostě s touhle konkrétní skleničkou. On jako samozřejmě to naleje do skleničky, v který to je dobrý, ale nemá jich tam jako tolik. Ten čaj, tohle to má unikátní. Já bych prezentoval dvě věci a to jsou ty čajové kurzy a potom na to navazující jakoby ten klub. Jo. To, co bych rád určitě řekl, je, že ta čajovna po nějakých těch 15 letech nebo 16, řekněme, dospěla, si myslím, do fáze, i já, do fáze, kdy už bych si troufnul tady mít, řekněme, nějakýho žáka, který by se tady naučil základy toho řemesla, protože to prostě je řemeslo. Nějakých 5 let jsme zhruba tady s tou myšlenkou kuketovali tady a připravovali jsme se na to, aby tady prostě se to jako dalo vůbec dělat, ty čajové kurzy. Takže v téhle chvíli už plus minus jsme schopní si naplnit očekávání člověka, který dám příklad. Pracuje třeba někde v čajovně, rád by se vzdělal v určitých disciplínách toho čaje, nebo si třeba vyzkoušel pracovat v nějakém jiném podniku, nebo prostě dal si takový exkurs někam jinam. Takže třeba pro takového člověka jsme tady vlastně během těch 5 let vlastně připravili takový program, říkáme tomu čajové kurzy. Spočívá to v tom, že ten člověk sem přijede na 4 dny, který si může samozřejmě rozdělit, není to jenom v jednom kuse, ale má tady zajištěný byt, má tady zajištěné jídlo a tak. Individuálně pro jeho potřeby, pro jeho úroveň, pro jeho znalosti je pro něj připraven vlastně ten kurz. Když je někdo třeba akademicky založený a zajímá ho třeba teorie, já nevím, puérů, tak tady můžeme prostě 3 dny jenom ochutnávat puéry. Jo? Pokud on si to prostě takhle zvolí. Ale pokud ho prostě spíš zajímá třeba nějaká praxe, tak může třeba chvilinku obsluhovat lidi, vyzkoušet si tu práci, jo? Nebo třeba neumí mít nádobí. Jo, často lidi mají tu profesní slepotu, a to si myslím, že jako já taky, že jo, já bych to taky potřeboval, jako, ale třeba mu řeknu, hele, umíš vlastně umýt takovýhle čbánek, aby byl fakt jako dobře umytej. Ten člověk to třeba neumí, jo. A to, že na tom kurzu se to naučí, tak to pro tu jeho práci bude mít obrovský přesah, jo. Nebo mu řeknu, hele, třeba umíš doporučit člověku čaj bez čajového lístku, když ti přijde prostě host a dokážeš to s ním vykomunikovat. Takže jenom ten kurz probíhá tímhle způsobem, že opravdu na míru se během těch 4 dnů připraví pro toho člověka ten program, aby mu to něco dalo. Každý den dostane třeba nějaký dárek, jo, dostane třeba nějakou čajovou knížku, dostane čajovou soupravu, dostane tričko čajový, jo, takže je to takový interaktivní a ten kurz není drahej, jestli můžu říct, stojí to okolo 5000, jo, na ty 4 dny, což si myslím, že je ještě příjemná cena, která pokryje ty náklady a i nějaký ty dárečky, který vlastně ten člověk dostane. Vlastně za ten rok prošlo tímhle kurzem 20 lidí. Je to třeba úžasné, že se tady třeba čteme i z nějaký čajové literatury, jo, nebo určitý věci, které toho člověka zajímají, ale je to i hodně o tom, že někdo lidi si třeba myslí, že v té čajovně jenom tak jako sedíš a občas někomu děláš čaj, ale tak to není, že jo? Hodně se třeba uklízí v té čajovně. Takže si ten člověk zkusí třeba vytřít podlahu a tak, jo ručně. A mnoho lidí právě tady z toho překvapeno.
Já bych na tomhle místě opravdu rád zmínil jenom to, že když řekneš jenom třeba, hele, jakým způsobem budeš pečovat o takovouhle konvičku, jo, tak to vůbec není v té komunitě jednotný názor a je to samostatný téma, který jako vystačí třeba na hodinovou nějaký dialog nebo na nějakou přednášku. Jo. A i prakticky to je hrozně zajímavý, jo, protože ne každý to umí, jo. Ale vidím to na těch konvičkách třeba v čajovně, když někde jsem, tak vidím, že se o ně třeba ty lidi nestarají úplně ideálně, ale tak jako to je otázka pohledu, samozřejmě nechci mít recept na pravdu, ale vidím že třeba ty lidi v tom nemají ujasněný pohled. Jo? No a s tím nefritovým klubem takhle, je to pro mě trošku taková osobní věc, interní, můžu to malinko nakousnout. Prostě vzniká tady určitá jako úzká komunita lidí, kteří mají k téhle čajovně konkrétně vztah. Dlouhodobě ji třeba podporujou, nebo ta čajovna podporuje je a udělali jsme to takový formát vlastně takového klubu, kdy ty lidi teda dají nějaký jednorázovou částku jako vstup do toho klubu, dostanou jako nefritovou sošku, jako takový poznávací znamení, takovýhle tygra. Mají prostě v rámci těch našich aktivit, které tady děláme, určitý výhody a jsou prostě, když to řeknu jakoby jednou větou, jsou prostě jakoby součástí té nejužší rodiny, kam my jakoby cpem tu energii, když něco máme a to tak cpem hlavně tady k těm lidem, jo. Takže ať už to jsou třeba nějaký řízení degustace nebo některý super čaje, kterých máme omezené množství, jo, nebo obecně i ten přístup, rezervace třeba některých míst VIP, který třeba neposkytujeme úplně pro všechny, protože prostě je to třeba jenom jeden salonek, tak to prostě směřujeme tady k tomu klubu. Jo, je to logický, vlastně v Anglii taky vznikaly tyhle ty kluby, kde si musel být členem toho klubu, abys tam vůbec mohl, tak vlastně tenhle ten směr tady jedem a ta komunita, která se tímhle vytvořila už teď, je úžasná a pro mě to je jako obrovský, mě to drží vlastně v tom, i třeba ve chvílích krizí, kdy mám nějakou třeba krizi, tak kdy třeba mi vypadne personál, musím tady být dlouhou dobu třeba sám a to, tak tohle mě třeba obrovsky drží jakoby nad vodou, že jako vím, že prostě tady je ta rodina těch lidí, pro který to je důležitý a pro který má smysl vlastně to jako držet. A je to taková hodně osobní věc, že ty lidi musíme nejdřív poznat, aby vůbec do toho klubu jako nějak zapadli prostě, jo, protože tyhle ty společnosti jsou vždycky náchylný na někoho, kdo vlastně zevnitř tu rovnováhu vlastně naruší. Já bych jenom určitě zdůraznil, že ta kultura českých čajoven je unikátní a je opravdu hodná jako podpory, protože v dnešním světě, který je svým způsobem uspěchaný, přetechnizovaný a i takový trošku konzumní, bych řekl, tak ty čajovny prostě fungují jako takový oázy, jako takový ostrovy pro třeba i alternativní lidi, pro třeba zajímavý rozhovory, zajímavý setkání, opravdu jako reální setkání, nejenom třeba přes nějaký sociální sítě. Takže bych jako rád poděkoval určitě jako těm kolegům, který na jakýkoliv úrovni vlastně třeba v tomhletom pracují, nebo ty čajovny vlastně a myslím si, že by měli jako v tom vydržet a pokračovat to, protože je to opravdu, myslím si, že je to jako takový úděl, takový poslání. Já se obrovsky vážím kolik kdo tu čajovnu dělá a myslím si, že by ta komunita, která je stmelovaná třeba i těma čajovýma festivalama nebo různýma akcema, které se dělají, tak by měla prostě při sobě držet a byť samozřejmě vždycky je tam nějaká míra konkurence nebo boje o ty zákazníky nebo takhle o ty zdroje, tak ale mělo by v tom prostě převažovat to tradiční pojetí toho cechu, jak to vždycky bylo, že prostě tam byly nějaký ty cechovní pravidla a ta úcta třeba těch lidí navzájem a to si myslím, že na to tady určitě je nakročeno a já jenom bych chtěl jako zdůraznit, že tomu hrozně jako fandím. I kdyby to byla nějaká prostě malá čajovna někde v paneláku, prostě v Mostě, tamhle, kterou dělají studenti, tak je to úžasný a myslím si, že jako obdivuhodný vlastně, že to ty lidi jako dělají. Dobře. Ono se to trošku vymyká klasický gastronomii, my jsme o tom dneska mluvili, že ty pravidla tam jsou malinko jiný. Ne vždycky to je úplně kompatibilní s tím fungováním jako ekonomickým a tak, takže prostě mělo by to pokračovat a
měly by i vznikat nějaký nový čajovny, si myslím, což jsem v poslední době moc nezaregistroval, že by vznikalo moc jako nových čajoven, což mě mrzí. Podle mě opravdu, jak říkal nebo psal Miyamoto Musashi ve své knize Gorin no, tak ten čaj je jako z nějakého důvodu opravdu životní cesta. Jo. Snad myslím, že nevím, jestli to pamatuju správně, já jsem ji už dlouho nečetl tu knížku, ale říkal, že tam jsou jako nějakých 4 nebo 5 základních cest, kterýma se člověk může dát a jedna z nich byla jako čajový mistr. Jo, tak to je taky jako zajímavý, jo, že on to dal takhle naroveň třeba, nevím, různým jenom třeba být umělcem, jo, nebo prostě obchodníkem, nebo to, a nebo dělat čaj, jo. Takže prostě podle mě je to, má to jako hodně hluboký kořeny, jo, že když už to jakoby ta rostlinka toho fenoménu zapustí v tvém srdci ty kořeny, tak ono jako, oni jsou hodně hluboký, jo, že už se to těžko se z toho jako, z těch osidel toho čaje dostaneš, jo, na rozdíl třeba od jiných fenoménů, který mají ty kořeny jako víc takový plochý, jako má třeba smrk ty kořeny jako plochý a borovice je má jako hluboký, tak něco takového, jo, že třeba ty jiný komodity, když to srovnáš třeba, nevím, třeba s těma vodníma rýmkama, s tím kouřením, jo, tak ono to je prostě etapa života, která jako málo komu vydrží jako do smrti, jo. Pokud to nezemře na rakovinu plic třeba, jako, v mladém věku, ale prostě jako je to taková prostě etapa, ale ten čaj bych řekl, že když tam ty kořeny zapustí, tak už je to jako skoro na pořád, jo. Ale taky znám lidi, kteří ten čaj přestali pít, jo. A často to právě bylo třeba z nějakých náboženských důvodů, nebo to třeba majitel, jestli se nepletu, Cesty Rocha, to bylo v Praze takový podnik, tak on jako začal jako to očišťovat, že jo, jel hodně do toho veganského, do toho raw stylu a pak prostě logicky jako by mu to vypadlo, že přestal pít čaj, jo. Stává se to určitě. Nebo třeba hnutí Hare Krishna, prostě, kdybych teď vstoupil do hnutí Hare Krishna třeba, tak a chtěl bych tam prostě opravdu jako bejt jako regulérně, no tak bych ten čaj pít nemohl, že? Tak bych se ho musel vzdát a možná by to bylo úžasné vyústění té cesty toho čajového mistra, jestli toho čaje vzdá. Jo, protože svým způsobem ta připoutanost k tomu tam je a asi správný jako čajový mistr by neměl umírat s šálkem v ruce, ale měl by se toho čaje vzdát. Jenom to. Vystrašil z Milukyho. Ne, jak přišel ten covid, tak pak se mě změnily chutě a pak jsem, jakože červená paprika mě chutnala jinak a to, já jsem říkal, ty vole, jestli mě Darjeelingy začnou chutnat jinak, tak můžu moc skončit, jako. Jo, noční můra, jako. Jo, naštěstí se to nestalo, tak dobrý, jako.